Já vás opět vítám u nového dílu podcastu Na divoko. A dneska se budeme bavit o hlase. O tom, jak moc souvisí s tím, kým jsme, jak se projevujeme a jak jsme slyšet. Mojí hostkou je Marta Uhlířová, lektorka práce s hlasem, která pomáhá lidem znovu objevit sílu a přirozenost jejich projevu. Ahoj Marti. Ahoj Domi, zdravím vás všechny, kteří posloucháte. Chtěla bys ještě něco dodat k tomu představení? Ještě třeba co jiného děláš nebo čím se ještě cítíš být? Tak, cítím se být ženou, tanečnicí a zároveň teď i v rámci jako pracovních věcí jsem se vrátila tak trošku jako k technické stránce, k technice a to, že vlastně jako spolupracuju s personální společností v rámci rekrutmentu právě technických pozic. To je za mě takový jako doplnění ještě k té celkové představě, kdo jsem. Super. A já se vždycky na začátek ptám těch lidí, kteří si sem zvu, vlastně jaká byla ta jejich cesta, aby jsme si udělali takovou nějakou jako představu, já i naši posluchači, jako jak ses k tomu vůbec dostala, k tomu, co vlastně teď děláš. K té práci s hlasem. Dobře. Tak dostala jsem se k tomu díky svému vlastnímu zážitku a prožitku, kdy jsem vlastně o hlas přišla. Bylo to ve chvíli, kdy jsem měnila obor zaměstnání, obor práce, kdy jsem vlastně jako z té techniky odešla. A s velkou pompou jsem si říkala, že teď nastupuji do té oblasti jako práce s lidma, právě nějaké jako lektorování. A byla jsem jako pomocný lektor na adaptáku pro prváky a dostala jsem tam na starost teenagery a ještě jako umělce. A šlo jenom o to, že jsem jim měla vlastně jako popsat ty aktivity, které měli dělat. A během 2 minut jsem vlastně jako zjistila, že mě totálně jako na háku, že mě víc jako neposlouchají, ignorujou, prostě pozornost úplně někde jinde. A tak jsem zkoušela různé jako věci, jak na ně, že přes ten nějaký jako direktivní styl, až přes to kamarádství a tak. No, po 3 dnech tady na té akci jsem přijela domů a vlastně jsem o ten hlas přišla. A to byl ten první krok, kdy jsem se začala vlastně jako pohrávat s myšlenkou, že já sama potřebuju tu práci s hlasem a díky vlastně svý kamarádce jsem dostala kontakt na skvělou holčinu, která se mnou začala vlastně jako s tím hlasem pracovat. A tím, že ona ten přístup měla ten jako celostní, to znamená, že opravdu pracovala s tím tělem, že co se týče hlasu, tak k tomu jsme se opravdu dostali až vlastně 3. jako individuální hodina. Tak jsem si začala uvědomovat, že vlastně je to opravdu jako komplex a díky těm technikám, který já jsem zase jako praktikovala, tak jsem si vyzkoušela, jaký to jako je, co to umí a jak moc to dokáže vlastně s tím hlasem hezky jako pracovat. Ten hlas je za mě až vlastně jako taková ta třešnička jako na dortu a je důležitý vlastně jako pracovat s celým tím tělem. Vzpomínáš třeba na nějaký moment v životě, který tě jako v práci s hlasem nejvíc posunul? Bylo to tady to, jak jsi říkala, že jsi přišla o ten hlas a že vlastně jsi se začala o to víc zajímat? A něco třeba i potom, že byla nějaký takový větší skok? To byl ten začátek, vlastně, kdy jsem já sama si uvědomila, že v rámci vlastně jako práce s lidma, lektorování je tohle jako hodně zásadní věc. Naučit se pracovat s tím hlasem tak, aby vlastně jako neodešel a když odejde, tak vědět, jak vlastně jako na to, jak ho znovu nahodit. Tak to byl ten zásadní a základní za mě jako stavební kámen. A pak během té mý cesty, tak pro mě to byl vlastně jako nástup do výcviku ke komale, kde jsem vlastně absolvovala 2 roky. Nastupovala jsem tam k ní právě, abych si jako zlepšila tu odbornost, abych já jako profík, který s těmi lidmi jako s tím hlasem pracuje, abych si zlepšila právě tyhle jako dovednosti svoje, prohloubila to. No a zároveň z toho nějakého mýho jako osobního ranku, co mě vlastně jako na tom lákalo, bylo to, že jsem věděla, že pro spoustu lidí je třeba challenge jako mluvit před spoustu lidí na veřejnosti. A
Já mluvení dávám. Pro mě je challenge vlastně jako zpěv. Měla jsem i období, kdy vlastně jako jsem přestala zpívat. Bylo to období vlastně jako puberty. A tak jsem si říkala, že vlastně bych s tím chtěla jako něco udělat nebo něco. Chtěla jsem vlastně jako začít znovu ten hlas používat ve zpěvu. Takže to bylo po té osobní stránce, že tam vlastně jako spolu vede v tom výcviku tyhle ty 2 základy za mě. No, nemám tam jako nějaký stěžejní velký moment, nebo respektive těch momentů je tam vlastně jako spousta a nedokážu z toho vybrat ten hlavní. Myslím si, že každý tam měl svůj díl, který prostě se složil do toho finálního puclíku. A myslím si, že to Komala má velmi dobře postavený, že každý ten modul vlastně jako pracuje s nějakou tou částí a že začala od toho základu a pak se to vlastně jako vystavovalo a bez těch základů vlastně jako člověk nemůže jít do nějakého dalšího jako levelu. Takže celý ten dvouletý výcvik pro mě je ten vlastně jako nějaký zásadní moment pro tu práci s hlasem pro mě jako samotnou. Z toho důvodu, že vlastně jako Komala tam používá dechové relaxační techniky, hodně čerpá vlastně z toho, jak ona sama byla v Oshově centru, takže spoustu jako Oshovo meditací. Pro mě samotnou je třeba čakrový dýchání jedno z game changer, kdy opravdu jako vidím a vnímám, že ten dech a ta práce s tím tělem je hodně zásadní pro to, co se pak děje a tvoří jak v tom těle, tak i v té mysli. No a vlastně chci říct, že nejen po té profesní odborné stránce to mělo pro mě velký význam, ale i po té osobní stránce, kdy vlastně já jsem začala fakt ten hlas dávat do toho zpěvu, nebo zpěvu. Komala používá takzvaný jako voicing, zvučení. Takže víc jako vlastně používám tohle, ne zpěv, jakože písně, slova, protože to svým způsobem i odvádí od nějaký přirozenosti používání toho jako hlasu, který v rámci toho voicingu je naprosto normální. Takže tam vidím jako velký ten přínos, velkou vlastně jako změnu u mě. A zároveň, že jsem pak zvládala ty vlastně voicingové prvky vkládat do práce vlastně jako s klienty. Všimla jsem si, jak hodně jim to pomáhá. Tak to vidím jako ten velký průlom, velký zlom. 2 roky jsou prostě dlouhá doba a když se člověk 2 roky něčemu dost intenzivně věnuje, tak to prostě nějaký jako výsledek, nějakou práci to udělá. My jsme ještě byli jako skvělá skupinka, co se týče nás, účastníků. A my jsme se vlastně jako mezi těma jednotlivými modulami vlastně potkávali. Dokonce jsme tam měli takovou jako partičku 3 žen. My jsme se vlastně domluvili a fakt jsme každý týden jako praktikovali. To bylo vyloženě skvělý. No. Já jsem fakt ten člověk, který jde po té jako praxi a když jsem dělala atletiku, tak tam taky prostě za mě nikdo to jako nenaběhal. Takže je mi jasný, že je potřeba to prostě jako dělat. Potom spíš záleží, s jakou energií, s jakým nastavením. A to je taky hodně důležitý pro tu práci vlastně jako s hlasem. Protože za mě ten hlas je zdrojem nějaký té energie. Přenáší vlastně můj vnitřní svět a nejen můj, ale vlastně jako každýho z nás ven do té slyšitelné podoby. Jo, super, teď jsi mi řekla úplně spoustu věcí, spoustu námětů na otázky, ale možná bys nám mohla říct, jako s čím za tebou nejčastěji ty lidé chodí, aby jsme věděli, jako s čím ty jim vlastně můžeš pomoct a potom postupně bychom se dostali vlastně k tomu tělu, co dělat a takhle a už nějaké doporučení, ale tak nějak, aby jsme věděli, co ty vlastně jako nabízíš, co jako já, pokud jsem o tebe chtěla pomoct, tak vlastně s čím za tebou můžu přijít, jestli to je jenom jako s hlasem, mluvení, jako přesně před někým, tréma, že jo, zpívání. Co to všechno je vlastně, co to obnáší? To je dobrá otázka, hodně široká otázka.
Dalo by se říct, že kdokoliv může být mým klientem. Kdokoliv, kdo se hlasem živí. Takže když to vezmu na nějaký ty jako pozice a profese, tak to může být lektor, učitel, může to být člověk, který dělá v call centru, může to být přesně obchodák, businessman, ale taky člověk, který je vlastně jako v top managementu, který má prostě pod sebou spousty lidí, musí je nějak jako vést, nějakým způsobem na ně působit v rámci toho projevu. Může to být člověk, který přesně je profesně zpěvák, nebo se chce naučit zpívat. Úplně do toho zpěvu jako s nima nejdu, nicméně prvky voicingu používám. A může to být vlastně jako člověk, který moderuje, může to být profík prostě v rádiu, v televizi, vlastně kdokoliv, kdo opravdu ten hlas v rámci té svý nějaký profese používá. A zároveň mu v tom vyjadřování se není nějakým způsobem dobře. To je asi to nejčastější, kdy vlastně jemu necítí tam úplně jako komfort. Jsou tam s tím spojený takový ty pocity přesně jako tréma, obava, stud, strapním se a tak. Zároveň to může být i člověk, který naopak ví, že se chce někam posunout. Už to pro něj není nekomfort a ví, že je fajn na sobě nějakým způsobem pracovat. Takže to jsou takový jako ty stěžejní bodíky, návod, protože to nemůžu prostě dát jako obecně, že každý učitel, pro mě jo, ale ne každý si to vlastně jako uvědomuje. A to je další jako ten bod, ten dotyčný, kdo mě vlastně jako navštíví, by si měl být vědom toho, že ten jeho hlas, jeho projev má vliv na ostatní. Že s tím může pracovat. Primárně na té úrovni, ať mě je v tom dobře, a ať já se třeba zlepšuju. A v tom druhém stepu, v tom druhém kroku, to může být přesně OK, tak jo. A já vím, že to má jako vliv na ty moje posluchače. Že nějak na to působí na ně, že jo, tím pádem. Jo. Jo, že já vlastně i potom, pak už je to takový, jako řekla bych, alchymistický kotlík, kdy to není jenom o tom hlase, jako používám, o té nějaký dikci, o tom tempu, o těch pauzách. A je to vlastně jako celý komplex, kdy zvažuju, jaký slova používám. Co to může být vlastně jako za energii, za náboj. Kam dát ten důraz, kde naopak vlastně jako stišit. Takže tam, kdo je ten člověk, který za mnou vlastně jako přijde, primárně ten, co chce s tím jako něco dělat. Ví, že mu v tom není dobře a ví, že si sám z toho nepomůže. No, to je takový docela široký spektrum toho vlastně a já si myslím, že nebo podle mě je opravdu jako práce s hlasem důležitá. Vnímám, že jako spoustu lidí má s tím problém, ať už je to přesně přednes, mluvení před lidma a vlastně jako ten hlas jako denně používáme. A kolikrát si nejsme vědomí toho, přesně jestli to má nějaký vliv na ostatní lidi, ale možná, kdybyste nám teď řekla takový ty věci v rámci toho těla. Jak třeba, jestli byste nám mohla vysvětlit to, jak třeba držení těla a ten dech může být tím klíčem k tomu kvalitnímu hlasu nebo projevu. Určitě. A ještě než se k tomu dostanu, tak mě vlastně jako napadá, že jsem tady popsala asi jako toho člověka a nicméně jsem nepopsala ten, dejme tomu, problém, nebo co opravdu jako řeší. Tak může to být ta tréma, může to být to, že mluví příliš rychle. Může to být to, že mumlá, nebo naopak, že mluví velmi potichu, nebo naopak hlasitě, nebo taky, že se mu nedostává jako dechu. To jsou všechno takové jako jemné věci, se kterými za mnou můžou vlastně ty lidi jako přijít. Ať si dokážou možná lépe a konkrétněji představit, jaký ten problém s těma svýma klientama já jako řeším. Že to není jenom o těch profesích a tím, že jako já se v tom necítím dobře, tak to může být to, že přesně cítím trému,
Koktám. Měla jsem tam i klienta, který vlastně jako koktal. To je taky docela velký téma koktání. Je. To pak jde asi možná hodně i do té psychosomatiky, možná do těch traumat a tak, viď? Vnímáš to takhle? Jo, nebo jo, je to jako prostě velký ten balíček a ta práce s hlasem je svým způsobem a může být hodně jako terapeutická. Protože ten hlas je to, jak ho používáme, hodně navázaný na to, jak se cítíme, je hodně spojený s emocema. A jsou určitý emoce, při kterých vlastně ten hlas z nás nevyjde. Hodně velká emoce, která brání tomu, abychom se projevili, je stud. Hodně velká emoce může být to, když se nás něco vlastně jako dotkne. Tak vnímáme to je kolikrát jako slyšet na ostatních lidech, když jsou třeba dojatí, že vlastně se jim opravdu jako stáhne to hrdlo, nedokážou vlastně ten hlas použít, protože prostě se zajíkají pláčem. Další vlastně jako emoce může být nějaký vztek. Jo. Takže ty emoce jsou hodně vlastně jako s tím, jak používáme, nebo spíš jak nepoužíváme ten hlas, hodně spojený. A emoce můžou prostě působit nebo jsou součástí toho našeho prožívání a to prožívání může být i jako traumatický. Neseme si to vlastně z toho našeho celého života, kdy v průběhu toho, ať už za pomocí nějakých takových těch magických vět, jako a ty radši nespívej, nebo ty mlč, co ty o tom víš. Ve chvíli, kdy přijdou vlastně v tom dětském věku, kdy my máme pocit, že takováhle věta je opravdu jako pronesena proti nám, hodnotící, vlastně nepřijímající, tak může a dost často vlastně jako spouští ten blok s tím, jak ten hlas jako používám a kdy ho používám. V rámci jako pracovních věcí ten člověk dokáže vlastně jako komunikovat velmi dobře. A pak to přejde do té osobní roviny, do toho, kdy sdílím vlastně jako sám sebe, své prožívání, to, co mně se děje a najednou přijde vlastně jako blok. Tak v tu chvíli je dobrý vlastně jako už jenom to uvědomění, že v určitých chvílích já ten hlas jsem schopnej použít v celém rozsahu a pak už jsou jenom jako nějaké části, kde ne. Takže pak se vlastně jako koukáme, kde, proč, s čím to může být spojený. A teď chci teda jako rovnou asi navázat na tu otázku, na kterou ses vlastně jako ptala. Hlas vzniká v těle. Tudíž za mě práce s hlasem rovná se práce s tělem. Ten hlas z nás vychází za pomoci určitých svalů. Takže je dobrý si vlastně jako vytrekovat tu cestu toho, jak ten hlas vlastně v tom těle vzniká a co se do toho zapojuje. A následně jsou určitý vlastně jako techniky, které pracují právě s těmi svalama. Pracují tak, že do jisté míry je uvolnějí a v některé chvíli je jako posílejí, spružnějí. A to je taková dobrá jako kombinace vlastně. A sval je dobrý v tom, že on má jako svalovou paměť. Takže ve chvíli, kdy já ho naučím nějakým novým kouskům, tak potom ten sval vlastně funguje jako autopilot. Ale než ho naučím těm novým kouskům, tak je potřeba se podívat, jaký kousky teď vlastně umím a kde mi ty svaly nefungují. Zastávám tu myšlenku, že naše tělo je ten nástroj, pracovní nástroj a má určitý části, se kterými, když pracujeme, tak vlastně ten hlas zlepšíme, vylepšíme. Něco s ním uděláme, změní se. Jedním z těch nástrojů je vlastně jako postoj těla, dále je práce s centrem těla, pak je samostatná kapitolka ta bránice, dech celkově a poslední takovou jako částí, se kterou když my si pohrajeme, tak má vliv právě třeba na rychlost naší mluvy nebo na tu artikulaci a to je vlastně jako práce s čelistí, práce s jazykem, práce s ústy, s rty. Takže máme takových těch 5 hlavních nástrojů v rámci toho těla, se kterými když pracujeme, tak se to na tom hlase odrazí. Co se týče toho postoje, tak u toho postoje je to hodně důležitý. Když zaujmeme ten postoj, ten vzpřímený postoj, tak my vlastně jako připravíme tu cestu pro ten dech, aby mohl z nás ten dech vyjít jako snadno.
Zároveň mně se líbí ta čeština, jak je taková jako dvojsmyslná. Že vlastně i ten postoj, i ten náš postoj toho našeho těla vlastně nám říká, jaký k tomu zaujímáme ten postoj. Takže ve chvíli, kdy my se vlastně jako hrbíme, tak dáváme na odiv to, že vlastně si nejsme úplně sebou jako jistí. Ve chvíli, kdy tam vnímáme ten pocit, že jsme v bezpečí, že jsme v klidu, tak i ten postoj je takovej vzpřímený, narovnaný, takovej znešený. A v tu chvíli vlastně přesně děkuju, že otvírám to srdce a zároveň ale i otvírám jako ty ramena, ten hrudník a zase otvírám tu cestu, aby vlastně jako ten dech z nás vyšel a vynesl i ten hlas. Takže to je právě to, proč jeden z těch nástrojů na práci s hlasem je postoj. Protože na našem postoji záleží. Zároveň třeba lidi, kteří trpí trémou, tak když to tak jako zjednoduším s obecním, tak nevnímají nějakou tu stabilitu, nějaký ten klid. Jo? A pak je dobrý jít do toho postoje, do toho fyzického těla, vlastně jako šáhnout si na tu nějakou jako oporu. To znamená, že i to tělo můžeme opřít o tu zeď a navnímat vlastně, jdeme do té nějaké jako stability. Takže i proto ta práce jako s tím postojem, kdy si uvědomuji, jestli stojím vlastně rovnoměrně na obou nohách, co to pro mě vlastně jako je, přináší. Protože na tom pocitu hodně záleží. Ten dech, ten tady jako vlastně zmiňuji od začátku a ten dech je hodně důležitý, protože ten dech z nás ten hlas jako vynáší. A tam potom rozlišuju a rozděluju to, jak pracovat jako s tím dechem, to znamená nějakým tím hlubokým, klidným, pomalým a práce s bránicí. Že za mě vlastně jako ta práce s bránicí je úplně jiná práce a vede k úplně jinému pocitu, než celkově jako práce s tím dechem. Dech a zároveň vlastně ten náš hlas usazuje do toho těla, což my vlastně jako potřebujeme jít z té hlavy, nebo vlastně jako z těch hlasivek dolů do toho těla. Co se vlastně jako děje, když ten hlas usazujeme a jdeme do těch vlastně hlubších tónů, tak na ostatní to může působit uklidňujícím dojmem, velmi profesionálním dojmem. Zároveň ten hlubší tón je takovej víc jako neutrální, bez těch nějakých jako emocí. Ty vyšší tóny můžou být nějaký takový jako pisklavější, i proto ucho můžou být nelahodící. A zbytečně vlastně jako tím zabraňujeme tomu, aby nás ten posluchač třeba právě jako poslouchal. Takže je dobrý i vlastně uvědomit si to, v jaký výšce je ten náš hlas. A pomocí toho dechu my ho můžeme vlastně jako stáhnout dolů do toho těla. Zároveň ten dech je hodně dobrý, protože vlastně nás jako zrelaxuje ten hluboký. Rozlišuješ nějak dýchání nosem a pusou? Určitě. Určitě. Je lepší dýchat spíš nosem? Rozhodně. Jako běžný dýchání. Nos máme prostě k tomu. Nevidím důvod, proč bychom měli dýchat pusou maximálně, když ten nos je jako ucpaný. Nicméně v tomhle tom bych doporučila přečíst si knížku Dech. Jo, to znám. Taká ta žlutá, ne? Jo, ta žlutá, přesně tak. A tam právě jsou k tomu ty studie, ty podklady, že opravdu jako ve chvíli, kdy se dýchá ústy, tak to i deformuje vlastně jako patro. Jo, i zuby všechno. A v tu chvíli to má ale samozřejmě zase vliv na ten hlas. Takže takový to běžný dýcháníčko, normální, životu potřebný, je nosem. Ve chvíli, kdy vlastně jako člověk mluví nebo zpívá, tak víceméně ty přídechy jsou přes ty ústa. Že ten dech se, nebo ten nádech se děje vlastně jako přes ústa. Jinak jako doporučuju prostě nosem. To je ústrojí část těla prostě, která je k tomu uspůsobena. A je to jeho funkce. Máme s ním dýchat. Takže je dobrý to tak jako dodržet. A třeba jak jsi mluvila o tom pisklavém hlase nebo tom vyšším hlase, a pokud je někdo, kdo třeba mluví takovýmhle hlasem, takovým tím i třeba někdo dospělej, tak co to třeba o něm vypovídá a jak on s tím může pracovat? A pokud se s tím naučí pracovat, jestli se vlastně v rámci toho změní i nějaký jako jeho nastavení vnitřní, ale nemyslím to jako tělesný, ale myslím to psychický, že by se třeba jako změnilo trošku třeba jeho charakter, víš?
Tak třeba ty pisklavý hlásky nebo takový ty vyšší, já bych řekla i možná jako spojený hodně s těma emocema, s nějakou, řekla bych i neukotveností, tak za prvý, ucho tyhle jako pisklavý hlásky úplně nemá jako v oblibě, takže v tu chvíli tam nějakým způsobem i dochází k tomu, že vlastně jako ta pozornost se snižuje. Zároveň jak to na mě třeba jako působí, když slyším nějakého člověka mluvit vlastně tím fakt jako písklavým hláskem a tenhle, tak mám pocit, že je vlastně fakt jako v těch hlavou, v těch oblacích a vlastně jako vůbec není jako nohama na zemi, což tak fakt jako je. A je mi to vlastně úplně nepříjemný a mám spíš pocit vlastně nějaký jako faleše a vůbec mu nic vlastně jako nevěřím. No, takže i z tohohle hlediska je mnohem jako lepší vlastně s tím hlasem začít pracovat a víc ho jako usazovat. Víc vlastně jako ho fakt dostávat do těla, k sobě, k nějaký té autentičnosti větší, jo. Jak jsem zmiňovala, u toho hlasu není nic špatně, nic dobře, je to, jak to je. A ten dotyčný to má prostě jako takhle. A záleží na něm, jestli vlastně dostane nějaký podněty k tomu s tím pracovat nebo ne. Uh-huh. A vždycky je to o tom vlastně jako si začít uvědomovat, jak na mě ostatní působí a zároveň OK, takže jako jestli na mě někdo působí takhle, tak jakým způsobem já třeba působím na ostatní. A klidně se i ptát. To je úplně tak jako hodně komplexní, že přesně všichni to vnímají jako takovou automatiku, to mluvení. Prostě mluvím a nezamýšlím se nad tím nějak, ale potom podle toho, co jsem nám popsala, tak je to fakt úplně hluboká a jako komplexní práce potom asi možná s tím klientem, viď? A že přesně hrozně mě potěšilo to, jak jsi říkala, že vlastně ta bránice se jako vlastně rozpíná do všech směrů a že vlastně správně by se mělo dýchat do břicha. Říkám to správně. A nebo, ale takhle, jo, zpátky. Ale v józe, co si pamatuju, tak vždycky jsme si říkali, že jako dýchání do břicha je vlastně hrozně super, protože to toho člověka zrelaxuje. A že vlastně malí děti jako jsou schopní, nebo jsou schopnější dýchat do břicha líp než my dospělí. My už jako dýcháme hodně povrchově, hodně vlastně do toho hrudníku. A myslíš si, že i tady v tom je tam jako souvislost s tím hlasem? Že třeba ty děti, když potom dýchají víc do toho břicha, tak jsou potom takový jako plnější v tom projevu a víc se jako projevujou, víš? A ty lidi už jsou takový dospělejší, jsou potom takový, nevím, jak to je vysvětlit, doufám, že to všichni chápete, ale že potom, že jako ten dospělý potom, když dýchá povrchově, že to může mít vlastně jako nějaký vedlejší efekt na ten jeho hlas, nějaký negativnější, víš? Určitě. U těch dětí je to jako snadnější tohle. U těch dětí je to snadnější z toho důvodu za mě, že vesměs ty děti jsou vlastně propojený a napojený jako na sebe, na to tělo. My dospělí, leckdy, když už v tom těle jsme, tak jsme v oblasti hlavy. Jakože spoustu nás žije v těch myšlenkách, v těch obavách z budoucnosti, z minulosti a vlastně to tělo nevyužíváme celý. Ty děti jsou přítomní v tom daném okamžiku a tím pádem vlastně dokážou jako si s tím krásně poradit, jak vlastně být v té plnosti, hravosti a zároveň vlastně, co mi tam ještě jako jde a co je potřeba zmínit, tak já jsem ještě jako nezažila žádný dítě, který by po 4 hodinách pláče běželo k lékaři, že přišlo ohlas. Oni jsou vlastně jako schopní brečet neuvěřitelně jako dlouhou dobu. Oni jsou vlastně v tom napojení. Ještě než to dítě dokáže používat ty slova, tak vlastně jsou dokonce i maminky, které poznají podle pláče, co tomu dítěti vlastně jako je, protože v tom hlase právě, bez těch slov, my už neseme tu informaci, to naše vnitřní nastavení, jak my se teď vlastně jako cítíme, co prožíváme, co se nám děje. A tahle informace tam je i v dospělosti. Jenom my si toho nejsme jako vědomí, že třeba tam máme někde nějaký smutek, někde nějaký naštvání, někde nějakou jako agresi. A i přesto, že si toho nejsme vědomí, tak furt to vlastně ten náš hlas jako z nás vynáší.
A ve chvíli, kdy potom jdeme do nějaký jako komunikace s dalšíma lidma a právě to může být třeba komunikace se šéfem, že si chci jako vyjednat vyšší plat a zároveň si myslím o tom šéfovi, že je to strašně jako debil. Tak pokud nevím, že si to myslím, nebo si neuvědomuju, že tohle nastavení já v té naší komunikaci vlastně pouštím. Ano. On to pozná prostě. Ten druhej to dokáže vlastně jako přečíst. Ať už vědomě nebo nevědomě. Každopádně na to dokáže reagovat. Takže je dobrý vlastně jako být tak nějak jako spojen sám se sebou, všímavý k tomu, co mě se vlastně jako děje. Není to pak o tom, že se nedějou ty nějaký, dejme tomu, věci přesně stylem, že si o tom člověku myslím jenom to dobrý, nebo že je všechno dobrý, to ne. Ale když vím, že cítím ten smutek, tak vlastně si můžu nějakým způsobem jako pomoct. Můžu se utěšit, nebo si řeknu o pomoc, o utěšení. Je to o tom, že když jsem si toho jako vědoma, tak pak můžu udělat ty nějaký kroky k tomu, aby výsledek byl pro mě uspokojivý. A to je za mě vlastně ten velikánský benefit jako práce s hlasem, že vím jak na sebe. Což je prostě hrozně důležitý, že jo? Ve všech odvětvích vlastně úplně, co tady řešíme, nebo prostě všude. Vždycky je důležitý vědět, jak sám se sebou pracovat a prostě se to odráží úplně do všeho okolo tebe. A jsou prostě určitý profese, kde vlastně ta práce s tím hlasem je stěžejní, kde opravdu stačí zavléct nějakou pochybnost do toho hlasu. Jde o život, to jsou třeba vyjednavači, jako sekce lidí, ale tam samozřejmě u nich jako ten výcvik, ta práce s hlasem probíhá na úplně jako úrovni a to jsou lidi, kteří si jsou fakt jako toho vědomí a dokážou vlastně jako pracovat s těma svýma emocema, pracovat sami se sebou, vědí, jak v určitých situacích vlastně mají co udělat. Minimálně zvědomovat v tom smyslu, že poslouchám nějaký projev a třeba říct si, OK, taky. A jak to teď na mě působí? Jak já se vlastně jako cítím? V hlasu za mě není nic dobře a nic špatně. Je to, jak to je. A z toho, jak to je, se můžeme odrazit někam, kam bychom chtěli, aby to došlo. A to je vlastně jako důležitý vědět, z jakého místa, kam chci dojít a jaký k tomu případně mám nástroje a jestli jsou pro mě efektivní nebo ne. Takže dost často vlastně se svých klientů, a vím, že ze začátku je to pro ně náročný, pokud se s tím doposavat vlastně jako nesetkali, s tou nějakou vědomější prací s tělem a zaobíráním se sám se sebou, tak to pro ně může být náročný, protože já jim kladu ty otázky před těma technikama si vždycky uděláme jako sken toho těla nebo nějaký jako širší uvědomění toho, co cítím, co vnímám. A pak po té technice zase, co cítím, co vnímám. A že pro mě, nebo respektive, pro mě je to důležitý a pro mě to samé, jako uvědomit si, co ta technika se mnou provedla. Pokud mi ta technika přinesla nějaké jako uvolnění, že vnímám, že myšlenky najednou jsou pryč, mám prázdnou hlavu, dokážu vlastně jako se cítit dobře, skvěle, hezky se mi mluví, cítím se fakt jako v pohodě, nějakým klidu zároveň, tak vlastně tady s tím uvědoměním toho, že tahle technika mi navodila tohle, já pak můžu pracovat. Právě ve smyslu, když třeba jsou ty trémy a tohle, tak já říkám, OK, takže když máte trém, tak se cítíte takhle, vnímáte tohle. Jak se chcete cítit? Chcete se cítit tak, jak jste to zažili po té technice, kterou jsme tady spolu dělali? OK, tak to trénujte tak, že co nejčastěji tady do toho pocitu vlastně jako vstupujte. Protože tím vlastně si vytváříte v tom těle tu základnu toho, že furt ten prožitek může být nějakou mojí jako kotvou. Pak už je to nadstavba, že vlastně jako si propojujeme tady ten prožitek s tím, že to můžu cítit, vnímat právě, když jdu někam mluvit. Možná... Jenom ještě než se teda zeptáš, tak abych to jako nějakým způsobem dala do toho ucelenějšího, formátovanějšího vzhledu, tak proč jsem tady jako říkala
a trackovala tu trasu, jak ten hlas jako vzniká, protože pro mě práce s hlasem je práce s tělem, je to primárně o zapojování určitých vlastně jako svalů. Takže když to jako vezmu zpět, tak je to vlastně práce s mozkem, je to práce celkově jako s dechem, protože z toho, jak jsem to tady popisovala, tak vlastně na dechu my ten hlas vynášíme ven. Pak je to práce s bránicí, která je prostě tím hlavním dýchacím svalem. Zároveň ta bránice je ještě hodně jako specifická za mě v tom, že ona hodně souvisí s naší vnitřní pružností. Když začneme pracovat s bránicí, dokážeme vlastně do toho našeho projevu dát takovou nějakou tu dynamiku, tu živost, kdy vlastně je to takový to jako ala brzda plynu, že jsme vlastně jako rychlí, dokážeme rychle změnit téma, rychle změnit ten hlas, zpomalit. To mám já. A zároveň vlastně ta bránice, jak jsem říkala, tak ona se upíná vlastně na poslední žebra toho hrudního koše, odděluje hrudník od dutiny břišní. A když to převedu na systém čaker, tak se vlastně bránice objevuje nebo nachází vlastně v oblasti třetí čakry. Třetí čakry je solar a solar je hodně práce s třetí čakrou, se solarem je o tom vlastně jako zářit. Zářit ze svého středu, vlastně bejt vidět, bejt slyšet, ustát sám sebe. Takže třeba i potom ta práce s tím, když člověk chce z toho nějakého tiššího hlasu vlastně jít do té jako hlasitosti, tak tady třeba hodně doporučuji jako zamakat na té bránici. To znamená hezký rozpohybovat, spružnit, protože ona se dokáže, ve chvíli, kdy já se jako nadechnu, jak funguje jako ten pís, tak ona se vlastně jako, to vždycky musím představit. Přemýšlej. Nádech, takže se nahoru vypoukne a s výdechem se stlačí. Ne. Ona by měla být prostě pružná. A zároveň se dokáže vlastně jako právě při tom stlačení, buď stlačit do centiák, a nebo až o nějakých 10-12. Což je jako velký rozdíl v tom objemu toho vzduchu. To znamená, pokud já se dokážu jako plně nadechnout, tak mám tam víc toho vzduchu. Pokud já dokážu pak pracovat ještě jako s tou bránicí v kooperaci s tím za mě centrem těla, tak dokážu vlastně ten vzduch regulovat a upouštět tak, abych dokázala vlastně ten dech protáhnout a tím pádem na tom protáhnout i ty slova a tím pádem já dokážu mluvit mnohem déle na jeden nádech. Zároveň, když dokážu pracovat s tou bránicí, nadechnu se a opravdu ten jako výdech pustím až toho spodního bříška, tak to mají hlasivky vlastně jako rády. Nadechnout se co nejdál od nich a mluvit vlastně z toho jako centra. Protože když já se nadechuju jenom jako do toho hrudníku, do těch de facto skoro jako podklíčků ramen, tak to je vlastně krátká vzdálenost k těm hlasivkám a pokud je tam nějaký jako drive, tak vlastně jako já zapříčiním to, že ten nádech, výdech funguje na ty hlasivky jako náraz. A to nedělá dobře těm hlasivkám. Je dobrý taky přemýšlet, kolik energie mě stojí právě ten můj daný projev. A možná v tu chvíli to dám, ale opakovaně a dlouhodobě. Pak to může mít právě ten vliv na to, že ty hlasivky se opotřebávají a už si tam děje něco, co by nemuselo, můžou vznikat nějaké uzlíky, může to být pro nás velmi jako náročný. Můžeme zjišťovat, že po 2 hodinách, po hodině najednou vlastně jako přicházíme na ten hlas. Takže je dobrý právě ten postoj dodržovat, protože když mám ten vzpřímený postoj, tak de facto já tomu dechu, nebo respektive výdechu, a pak tomu hlasu vlastně nebrání. Je tam ta volná cesta. Tím pádem nevzniká nějaká jako složitější, náročnější věc pro to, aby se ten hlas jako prodral z nás ven. A čím víc jako ulevím tomu tělu, aby mohlo fungovat bez velké námahy, tak samozřejmě i ty hlasivky fungují bez velké námahy. A ten hlas vlastně vychází v nějaký jako lehkosti ven. To je potřeba vlastně u toho hlasu hodně
vnímám, že ta lehkost. Protože jsme se ještě před naším natáčením bavili o tom, že stáváš brzo, že se jako děláš takový svoje jako rituály a mě by zajímalo, jestli děláš i něco jako v rámci hlasu, nějaký takový jako zvučení, nějaký rozpívávání, něco, co bys s náma mohla pozdílet, něco, co by si třeba mohla zkusit i naši posluchači. Máš něco takového? Mám ve svém repertoáru a pak záleží přesně jako, jak jsem ráno naladěná, tak po čem šáhnu. Za mě je dobrý vlastně jako ten hlas používat kdykoliv mi to přijde nějak jako na mysl. Dost často se mi stávalo, když jsem vlastně byla v tom výcviku u Komaly a že Komala to má postavený na tom, že čakry a každá čakra má prostě určitou jako frekvenci toho zvuku a my jsme začínali tou první čakrou, což je vlastně za mě i ten jako postoj těla, nějaká ta uzemněnost, ukotvenost, tak tomu tě vede takovej ten hluboký jako hrdelní tón, zároveň ten tón je takovej vlastně jako neutrální a tenhle tón samotný vlastně jako nakopává vagus nervus, který je vlastně zodpovědný za to, že máš pocit jako nějaký relaxace a odpočinku. Není to něco jako OM? Není to OM, je to U. Já se pokusím tady vlastně jako to U nějakým způsobem předvést. A pak právě, abych jako navázala na to, co jsem říkala, tak byly vlastně jako doby, kdy jsem chodila po ulici a ten tón, zvuk byl pro mě tak stěžejní, že jsem se jím sama vlastně jako uklidňovala. Takže jsem chodila a já jsem si učila. Jo? Takže vlastně je to o tom, že může být hodně spíš jako v nás, vnitru, anebo ho pak můžeme začít dávat i jako ven. A já teď udělám drobnou ukázku, jak to zní. Pojď. Tak jo. Hodně takový hluboký, uzemňující, uklidňující. Pěkný. Mě musíš naučit. Jsem ráda, že to na tebe působí tímhle způsobem, protože můj vlastní jako prožitek tady s tím tónem je přesně takový. Mě to jako uklidňuje, uzemňuje. Vlastně já si fakt jako představu, že s tím tónem sestupuju schůdek po schůdku vlastně do toho svého těla. A tohle může být i nějaká jako praktika pro ty naše posluchače, kteří se potřebují nějakým způsobem uklidnit. Tak můžou využít i vlastně tady ten tón, ten zvuk. Začít opravdu jako, to nemusí být tak, že to pouštím ven, ale můžu si to v sobě vlastně nějakým způsobem jako držet a jen vlastně mám tam tu představu, ten záměr, že vlastně sestupuju co nejvíc, nejhloubš a nacházím ten svůj vlastně nejhlubší tón. A to, jak ten tón zní, tak doporučuji se od toho odprostit, pak jít podle toho pocitu a vnímat, že v tom těle jako s tím zvukem sestupuju. Protože leckdy my máme jako představu, že ten nejhlubší je opravdu nejhlubší, ale my ho nedokážeme dělat teď momentálně. Takže doporučuji nějakým způsobem se spíš jako orientovat na to, jak to v tom těle eventuálně vnímám. Pokud toho nejsem schopen, tak můžu i si různě jako přikládat právě ruce na ten hrudník nebo i na to bříško, různě na tělo a vnímat vlastně jako tu vibraci a zároveň si třeba představit, že ten tón posílám jako pod tu ruku. Není to na první dobrou. Může být. Každý jsme individuální, každý máme nějakou schopnost s tím zvukem a hlasem vlastně jako pracovat. Dost často se mi stává, měla jsem klientku, která ke mně chodila vlastně jako 2 roky, každý týden. A teprve po roce intenzivní vlastně jako práce byla schopna jít vlastně
do vyjádření takhle jako zvuku přede mnou. Za mě ta práce s hlasem je někdy hodně jako intimní pro toho člověka. Je to pro něj náročný ho dát ven. Takže doporučuji v rámci svých vlastně možností to opravdu jako krůček po krůčku být k sobě vlastně jako co nejvíc laskavej, nechtít po sobě velikánský jako změny, kroky. A k tomu právě slouží to uvědomění, kde já jsem, kam to chci dotáhnout de facto, nebo kam bych to rád jako dostal a posunul. A zároveň vlastně jako si uvědomit, jak to můžu rozkouskovat právě na ty malé krůčky a dát si tam ty jako malé mety, abych pak neměl pocit, že vlastně jako když si stanovím ten svůj cíl a rovnou, že zítra, tak vlastně tam je pak to větší procento toho rizika, že vlastně k tomu jako zítra nedojdu a má to tu pachuť toho, že jsem to vlastně jako nezvládl. Že je dobrý s tím pracovat i tímhle způsobem, vlastně nejdřív si opravdu jako osahat, kde já to mám, jak to vlastně jako mám s tím zvukem, dokážu ho jako dát ven, dokážu s ním nějakým způsobem jako pracovat. Klidně to může začít opravdu jenom tím, že se nadechnu a pak dám jako takový ten hlasitý výdech, to znamená jenom takhle. A třeba vícekrát za den. Já dost často vlastně jako klientům říkám, pojďte se naučit ten váš hlas nebo jako projev spojovat i s těma emocemi. A pojďte se to naučit vlastně v tom bezpečném pro vás prostředí. A v tom, že vám vlastně jako o nic nejde. To znamená, že nastavte si na svém telefonu několikrát za den budíčka. Když ten budíček zazvoní, tak v tu chvíli vlastně jako, pokud to jde, zrovna máte jako příležitost někde být o samotě, tak jenom navnímat, jak se cítím. A to, jak se cítím, dát do zvuku. Může to být vlastně jenom to, že cítím jako, že nebo si třeba zařvat. Cokoliv, jo, tam může být vlastně, nebo i zařvání je taky dobrý. Jak se cítím? Jsem si to úplně představila. Naštvaná vlastně jsem začala jako používat hodně, jakože vrčím. Ono totiž, ta práce s hlasem v tomhle a s těma emocemi je hodně terapeutická. Díky tomu, že ten hlas dá vlastně to potvrzení a to přijetí tomu, že takhle já se cítím. Takhle to teď mám. Což kdy my chceme vlastně jako to přijetí od ostatních. A ono nepřichází. Ale tím hlasem, tím, že já vlastně jako uznám, že tyjo, tak dneska se mám fakt jako na hovno. Takže jako jakýkoliv vlastně jako projev. Může to být ze začátku i slovo. Jo, když vlastně jako lidi nejsou zvyklí používat takhle ten hlas, tak to může být klidně jako slovo, který jak tomu napadne, ale vlastně jako začít pracovat se sebou v tom smyslu, že si uvědomuju, jak se cítím, co mi je a vlastně to projevím. A čím častěji budu tohle projevovat, tak mi vlastně jako a budu to projevovat třeba právě za těma zavřenýma dveřma v té místnosti, kde jsem já sama, tak já si vlastně jako natrénuju pro ten můj nějaký nervový systém, pro to moje fungování, že se tím hlasem můžu projevit kdykoliv a kdekoliv. A je to pro mě vlastně jako bezpečný. A když já si vytvořím tu základnu, tak pak už vlastně jako to malé dítě. Ve chvíli, když zjistí, že je bezpečí, tak má tendenci vlastně jako objevovat ten svět a jít do toho zkoumání. A pak najednou zase jako překročí tu míru té komfortní zóny, toho, že se vlastně jako něco nového naučí a pak se jako běží k té mámě schovat do toho bezpečí. Takže a tam načerpá, vyživí se a pak zase a jde a prozkoumá. A vlastně něco podobného by mělo být i u nás samotný s tím hlasem. Já to sama u sebe jako znám, že třeba pro mě právě v rámci toho výcviku bylo hodně náročný, vlastně vůbec jsem nedokázala jít do vysokých tónů. A ve chvíli, kdy já jsem začala vlastně jako hodně pracovat s tím nízkým tónem, s tím hlubokým, tak mě to dalo vlastně tu jako pevnou, bezpečnou základnu, že z ní můžu vlastně jako jít do těch vysokých tónů. A pak to třeba ze začátku bylo o tom, že 90% času já jsem byla v těch hlubokých, abych jenom na těch 10% mohla jít vlastně jako do toho vysokého tónu. A pak zase šup zpátky vlastně jako do toho bezpečného, co já znám. A pak, tak pojď, pojď. A pak jsem šla zase. Jakože
najít si to, co je pro mě vlastně jako bezpečný, tím se sytit, vyživovat, to používat jako tu základnu a tady odsaď vlastně mít ty výpravy. I s tím hlasem, i s tím projevem. To může být vlastně i to, že když já se bojím mluvit před hodně lidma, tak to začít vlastně jako prozkoumat. Ale musí tam být nějaká ta míra té komfortní zóny, že nejsem vlastně jako ve stresu, furt, neustále, ale mám to bezpečí. A pak si řeknu, OK, tak jo, tak 10 lidí jsem teď zvládla, tak si přidám nějakých 12, 13 a zkouším to. Jo, ale vždycky si do toho dávám i ten prvek toho, co mě vlastně jako zazdrojuje, zasytí, zabezpečí, že já jsem vlastně hodně. Hele, super. A teď, kdybychom dali nějakou praktickou radu pro někoho, kdo opravdu má trému a má třeba vystupovat před nějakýma lidma, před hodně lidma, a co on by mohl třeba udělat před tím okamžikem, než vyjde třeba na nějaký pódium nebo něco, je to hučení, jak se dělala takovýto nebo máš ještě třeba nějaké techniky, co pomáhají, který máš odzkoušení a který je třeba doporučuješ? Tam je hodně důležitý a vlastně doptávat se, jak to říct, no, jestli ten dotyčný vlastně jako zná tu svoji trému, v jaký fázi ta tréma přichází, jestli vlastně ho pohlcuje. Zároveň je dobrý vlastně, pokud já někde vystupuju, mívám trému, tak je dobrý uvědomit si, jako proč tu trému mám. Protože nevím, co budu říkat. Ve chvíli, kdy nevím, co budu říkat, tak je dobrý si připravit 3-4 věty, které se fakt jako nabifluju. To znamená, napíšu si je, pak si je ale i přeříkám. Naučím se je. Vlastně, kdyby mě někdo o půlnoci zbudil, tak já tyhle 4 věty dokážu říct. Protože ta tréma se děje na začátku. Většinou jsou to 2-3 minuty. Tak je dobrý pokrýt vlastně tady ten začátek něčím, co mi dává tu jistotu. Takže pokud mám pocit, že nebudu vědět, co mám říkat, tak si prostě připravím ty první věty. Pokud mám vlastně trému spojenou s tím, že vystupuju před lidma a je to pro mě jako nekomfortní, tak si zkusím s tím vlastně jako sama pohrát, co je tam pro mě to nekomfortní. Co mě vyvádí z té míry natolik. Můžu si pak i představit, že se tohle jako stane. A v té představě si můžu vlastně i představit, jak bych na to zareagoval. Vlastně udělat si takový jako scénář a zase se na to jako nějakým způsobem připravit. Ve chvíli, kdy já vlastně dám tomu mozku tu možnost, tak pak mám i tu možnost právě s tím, jak na to budu reagovat. Ale potřebuji si to připravit. Zároveň je to i o tom, že ta tréma vlastně se nám odehrává jako v hlavě. Je to o tom, že přemýšlíme, vymýšlíme ty katastrofické jako scénáře. Takže je dobrý se z té hlavy zase dostat vlastně do toho těla. I když jakoby vlastně to tělo už reaguje jako na tu trému, jakože opravdu třeba, já nevím, máš třeba já vím, že si pamatuju, že jsem měla tady to, když mi třeba, že mi zalejhaly uši, nebo cítíš opravdu třeba, že se ti motá hlava. Víš, že to tělo opravdu reaguje jako tělesně. Jo. Za první bych chtěla říct, že vlastně svým způsobem nějaká ta tréma nebo rozechvělost nebo tyhle ty tělesní projevy jako vždycky tam jsou, protože nějakým způsobem to s námi pracuje, jdeme do emocí. Ve chvíli, kdy jdeme do emocí, tak to ovlivňuje náš dechový cyklus. Ve chvíli, kdy to ovlivňuje dechový cyklus, tak to ovlivňuje náš hlas. To je dobrý si uvědomit. Je dobrý si uvědomit vlastně ty projevy té mý trémy. A co to znamená? Ty jsi říkala, že ti zalejhají uši. A byl to pak takovej ten krok, jakože vlastně v tu chvíli si věděla, že jsi tou trémou pohlcená, nebo to byl jenom takový ten náznak, že aha, tak zalejhají mi uši, takže já mám trému. Tak co s tím můžu udělat? Tam je dobrý i rozlišit vlastně ty stupně, kdy najednou máme pocit, že nás ta tréma jako zavaluje, až nás úplně pohltí. Jo. A je dobrý to vlastně jako umět odstupňovat. Jo, protože ve chvíli, kdy pak už jsme jako pohlcený v té trémě, tak je to náročný se z toho jako dostat. Takže zase nějaká ta všímavost k sobě. Jo? Ideální pro tu trému je dostat se do celého těla, z té hlavy. Takže do celého těla se dostanu pomocí dechu. Dech uklidňujeme.
ten dlouhý, hluboký výdech vlastně nahodí ten parasympatikus, který je zodpovědný za to, že cítíme nějaký relax, odpočinek. Takže je dobrý jít do výdechu. Opravdu jako dlouhýho, vědomýho výdechu. Jo. Třeba si možná představit, že třeba i vydechuju možná tu trému vědomě a tak. Pak je přesně možnost pracovat i s tou vizualizací, představivostí, že vlastně jako pomocí toho dechu se zbavuju té trémy. Samozřejmě chci říct, že ve chvíli, kdy tohle cvičení udělám poprvé před mým nějakým vystoupením, tak je tak trošku jasný, že úplně ten efekt a účinek nemusí být 100%. Takže je dobrý se na to nějakým způsobem připravovat a víceméně učit to tělo, že ve chvílích, a je úplně jedno, jestli je to v souvislosti s tím projevem, ale ve chvíli, kdy vlastně jako cítím nějaký nekomfort, jdu do nějakého prostě jako stažení, napětí, nějak ty emoce, tak vlastně jako začít používat ten dech. Ať to tělo si začne zvykat, že vlastně tohle je to, čím já se můžu jako uklidnit a pak potom můžu šáhnout, takže super, tohle to mi pomáhá. Zároveň nemusíme jít jenom do toho jako dechu, můžeme připojit i zvuk. Můžeme použít s nebo š. To je hodně takový jako š. Jako sklidňující, že vlastně jako kolikrát můžeme pracovat, nebo se nám i samotným stalo, že někdo na nás vlastně špiče. Ano. Takže nebo i to s, jako s. Jops. To SŠ má svým způsobem vlastně jako velmi blahodárný účinek na nás. Nějaké jako sklidnění. A tak to je jako z těch praktických věcí, jak případně s tou trémou můžeme pracovat. A nebo potom vlastně jako ještě mě napadá v rámci té trémy, my vlastně ztrácíme tu stabilitu. To znamená zase uvědomit si to tělo. Nějakým způsobem klidně si i sáhnout na něco, co je stabilní, opřít se o stěnu, o zeď, nebo rukou se fakt jako dodat si ten pocit toho klidu a té vlastně jako stability. A klidně v tom jako externím, to znamená opravdu jako využít něco, co je pevný, jít do té jako hmoty, struktury a nebo pak vyloženě jako i klidně jako někomu říct, ať nám nějak s tím jako pomůže. Případně i se vytřást nebo jako tak nějak se proklepat. Prostě poskákat se třeba. Převést tu pozornost jinam, než vlastně jako na ty myšlenky. Takže odvést. Umět vlastně pracovat s tím, kam tu pozornost jako dávám. A pokud v těch emocích nejsme úplně jako totálně zavalení, tak tam furt ta možnost, jak s tím pracovat a jak se do toho klidu dostat, je. A zároveň je to zase o té praxi. O té všímavosti, co na mě vlastně jako působí. Někomu může i navodit ten klid to, že si prostě dá panáka. Jo, může to být spojený vlastně, můžeme si tam vytvořit svoje vlastní jako rituály, které pak právě můžou nám sloužit. Nebo s cigaretou někdo třeba ví, že se jako uvolní. No tak cigareta, co děláme? No, vyfukujeme a no jasně, no. Pracujeme s dechem. Takže klidně jako doporučuju si vlastně pořídit nějaký brčko a opravdu i jako přes to brčko. A tohle cvičení je zároveň i jako velmi dobrý na hlasivky, protože když jako velmi pomalu jako nasávám ten vzduch, tak já vlastně jako hladím ty hlasivky, dávám je do té jejich polohy, ve které mají jako bejt, takže i tohle cvičení pomocí toho brčka já vlastně můžu použít, dejme tomu po nějakým mým výstupu, kdy jsem mluvila jako dlouho a vnímám, že ty hlasivky jsou nějak jako opotřebené. Já se tady vždycky hostů, který si sem zvu, tak se ptám na nějaký silný zážitky, který oni měli vlastně jako v rámci svých klientů, kdy zažili třeba přímo při té praxi nějakou jako silnou transformaci. Víš něco takového, že se opravdu hodně přeplo, stal se v uvozovkách nějaký takový jako zázrak, něco doklaplo a ten člověk fakt odešel s tím, že opravdu už jako to ví, že mu to takhle funguje. Měla jsi něco takového třeba? Dost často se vlastně jako stává to, že ty klienti si sáhnou na jiný
tón, jiný rozměr toho svého hlasu. Že oni se znají v určitý poloze, ale pomocí těch technik najednou zjistějí, že se z té výšky dostali víc dolů. Nebo naopak, když třeba pracujeme hodně s tou bránicí, která je o tom, jak vlastně jako bejt, vidět, bejt, slyšet, dát ten hlas do té mohutnosti, do té hlasitosti, tak to vidím a vnímám, jak vlastně se jich to jako fakt dotkne, že najednou cítějí tu svoji sílu. Fakt si sáhnou pomocí hlasu na sebe. Leckdy i na svoji duši, na své emoce. A to prostě s tím člověkem jako něco udělá. A zároveň já sama jako mám těchhle z těch zážitků, prožitků jako spousty, takže vím, co to právě jako dokáže, co to může způsobit, když vlastně jako jdeš s tím hlasem a necháš se vést. A jdeš těma dveřma, které najednou se ti vlastně jako otevřou, protože to třeba ten voicing jako dokáže. Super. A ještě bych se tě zeptala na tu ženskou sílu možná. Jestli má ženský hlas specifická témata, což si myslím, že má určitě, ale to už si tady taky zmiňovala, myslím, ne? Specifický témata. Já si myslím, že bych to asi úplně nerozdělovala na to jako ženský téma a mužský téma. Vzhledem k tomu, že já to vnímám, že vlastně jako v každém člověku je nějaká ta mužská energie, ženská energie a každá ta energie má nějaké svoje jako atributy, tak spíš bych řekla jako obecně, že lidi, muži, ženy, máme prostě určitá témata, o kterých se nám nesnadno mluví. Svým způsobem u těch žen to můžou být vlastně jako témata spojený jako s věkem. Může to být vlastně jako téma hodně ohledně mateřství, dětí, ať už chci, nechci. A potom to můžou být témata ohledně toho, že naopak si zvolím vlastně jako tu práci a v tom vidím nějaký svůj smysl. Tak potom je vlastně jako náročný v té nějaké společnosti, když je vyvíjený tlak to mít nějakým způsobem a já to mám vlastně jako jinak. Tak v tu chvíli mám pocit, že ty ženy vlastně zažívají ten nekomfort, to, že se nemají ten pocit bezpečí, že se můžou s tímhle tématem projevit. Za mě je hodně důležitý a to je to, co jsem si teď jako vlastně usahala, zase díky Komale, za mě Komala má jako přesah v tom, co učí. Dokončila jsem výcvik, právě jako ženský výcvik, který je složen ze 4 vlastně jako modulů. První modul se zaobírá právě tou jako ženskou energií, zároveň tématem jako matka, ale nejen jako matka jako v rámci rodové linie, ale matka opravdu jako ta země. Ano. Tak to bylo hodně hezký vlastně jako pojatý. Další modul byl v rámci té jako mužské energie, takže tam to bylo zase zaměřený na otce, ať už v té rodové linii, tak potom vlastně jako otec, jako ten vesmír, ta důvěra vlastně jako v život. A další 3. modul bylo vlastně propojení nějakého světla a stínu. Nebo dalo by se říct propojení i ty mužsko-ženský jako energie. Tam jsme hodně pracovali vlastně jako se vztekem, s agresí. To je za mě velmi podstatný pro nás jako ženy, umět ten vztek vyjádřit. Zároveň si myslím, že obecně prostě jako práce se vztekem, s agresí je pro nás jako pro společnost dost jako zásadní. Protože furt jsme lidi, to k nám jako patří a takový to nálepkování, že vlastně jako ten vztek a agrese by neměl být OK, v určitý formě by neměl, nebo je nějaká forma, která prostě v nějakých situacích není úplně OK. A je dobrý se naučit vlastně s tím pracovat, rozpoznat, kdy, co, jak, kerak a to zase pomocí třeba toho hlasu hodně vede k tomu. No a poslední modul byla vlastně práce se sexuální energií. Tak to bylo pro mě moc hezký, protože navážu na to vlastně jako vůbec téma
ženství nebo i ženských kruhů nebo ženských témat. Já jsem se vlastně jako poprvé sáhla na to, že v nějakém ženském kolektivu vlastně panuje absolutní jako přijetí. Uh-huh. Žádná rivalita. Bez rivality. Každá jsme vlastně jako součástí a že je to opravdu jako mocný a léčivý. Uh-huh. Podpora. Uh-huh. A že vlastně jako to sdílení je vlastně pro nás ženy to důležitý, zásadní, ale kdy je to o tom jenom, že vlastně ten druhý tam s tebou jako je. Jako je to pro nás přirozený, no. To sdílení. Víc než pro chlapy určitě. No. A tam se vlastně jako otvíraly ty témata různý, které jsou vlastně v rámci toho ženství spojený, propojovaný a no. Myslím si, že by bylo víc jako potřeba takových dle možností a zážitků a prožitků, protože to za mě, tak jak to jako já vnímám, tak ve chvíli, kdy já zažiju něco takového, tak vlastně jako ve mně to vytvoří úplně jinou, jako jiný nastavení, jinou základnu a s tím pocitem se potom vlastně jako v tom životě žije mnohem líp mít svoje nějaký jako ženy, kde vím, že to vlastně může být sděleno cokoliv, v jakýkoliv vlastně jako formě, kvalitě, že opravdu můžu přijít i s tím jako stekem a jsem přijata. Jako přijetí je vlastně jeden z těch hlavních aspektů té ženské energie a je to vlastně jako důležitý, no. I v rámci toho projevu právě. Mít ten pocit, že jsem přijat. Což se leckdy vlastně jako děje spíš jako naopak, že jsme odsouzený nebo nálepkovaný, nebo vlastně spíš jako potlačovaný v tom, ty se neprojevuj, ty to radši neříkej, ty o tom nic nevíš, ty radši nespívej, ale prosím tě, no tak to si zase jenom něco jako cítíš, myslíš. A to jsou takové jako drobné věci, které nás prostě mají ten dopad. Zasáhnou do toho, že já pak vlastně necítím to bezpečí se jako projevit. A vnímáš třeba jako velký zranění celkově v té společnosti nebo u těch lidí, když třeba slyšíš, jak se někdo baví vedle tebe, nebo jako jestli třeba takhle skenuješ někoho, víš, co se v něm jako děje na základě toho hlasu. Vnímáš tohle to nějak třeba? Pozoruješ to? Vnímám to a do značné míry se od toho, pokud to asi opravdu není nějak jako pracovní, nebo potom... Nebo kdyby se tě třeba někdo zeptal, ne? Na tvůj názor. Tak se snažím spíš to nějak jako takhle nemít, protože jsem prostě jako lidská bytost. Nicméně vím, že pro mě prostě určitý jako nastavení, jak to lidi můžou mít, jak se můžou bavit, jaký slova vlastně k tomu používají, tak pro mě hraje vlastně jako tu roli. Takže jo, když jedu autobusem a slyším dvě holky, jak s proměnutím jako ty vole, ty krávo, a to jsou ještě jako slabý výrazy, tak mi z toho je tak vlastně jako ousko. A vím, že jako zrovna třeba tohle to není moje krevní skupinka, kde bych chtěla vlastně jako trávit s těma holkama vlastně jako čas. A zároveň zase dokážu jako uvědomit to, že to nějaký jako vývoj toho daného člověka. A nějak jako přijmout, že k němu to jako teď momentálně patří. Nicméně, co se týče těch blízkých jako lidí, tak tam to potom vlastně má takový jako jinčí parametry. Ale uvědomuji si to prostě jako vnímám to, jak to na mě působí a no, někdy je to takový vlastně jako, že si říkám, že to dost může i jako limitovat. Že pak vlastně ne s každým se jako pobavíš. Nebo jako pobavím. No jasně, to jo. Ale že by se s ním asi rozuměla nějak víc. Že to vnímáš i na jiný úrovni potom. A zároveň ale zase jako vidím pro mě, a to je hodně důležitý, je ta nějaká jako kvalita versus kvantita.
A já patřím mezi vysoce citlivý lidi, takže já si hodně pak vlastně jako zvažuju, s kým jdu do kontaktu. Jo, tak to si vážím. To je hezký. A já to mám úplně stejně, takže jako super, že to říkáš, no. A jsem vlastně jako za tu práci s hlasem ráda, protože mně se to stalo jako životním stylem. Naučilo mě to hodně té všímavosti, vnímavosti a nějak mě to jako pomáhá proplouvat jako tím životem s nějakou jako větší lehkostí a zároveň přesně jako dokážu si říct, OK, tak tohle je pro mě, není to pro mě, nebo není to pro mě, ale můžu to vyzkoušet. Třeba se teď momentálně něco změnilo a já můžu jako prozkoumat, co to se mnou jako udělá, jestli mě to třeba neinspiruje. Jako, že pak právě, když jsem zazdrojovaná, opečovaná, bezpečí, mám tu základnu nějak jako hezky saturovanou, tak potom je to přesně o tom, tak jo, tak se vydáme na průzkum a zjistíme, co třeba tahle skupina, kterou mám pocit, že vlastně jako je úplně odlišná, tak čím by mě mohla inspirovat, co já si tam vlastně jako můžu najít. Mám pocit, že tohle to vlastně mě doprovází i s tím, kdy já vlastně používám ty různé techniky. Já si fakt jako vyzobávám, mám tam vlastně nějaký to jako propojení a uvědomění s tím, že OK, tak tohle je dobrý, tohle má na mě takovýhle vliv, to by mohlo být dobrý i pro moje jako klienty a je úplně jedno, jestli to je dechová technika třeba z jógy, dokážu ji pak vlastně jako aplikovat v rámci té práce jako s hlasem. A pak vidím, že samozřejmě je to i na tom klientovi, prostě já mám svých 50, za ty jsem zodpovědná, s tím pracuju, to kultivuju a pak je dalších těch 50. A to už je ten svět okolo mě. Kam patří i ten klient a je to pak vlastně jako zase jeho zodpovědnost, jak s tím naloží, s tím, co já mu vlastně jako ukážu, povím, předám, co on tam vlastně jako zažije. Což je za mě taky takový ten faktor, který rozděluje lidi na moje klienty. Prostě ve chvíli, kdy ten člověk ví a uvědomuje si tu svoji zodpovědnost, to, že je to na něm, že se může posunout, může s tím něco udělat, tak v tu chvíli svým způsobem spadá do té kategorie mýho klienta, protože za mě je to o té praxi. Super, děkuju. Hele, a pomalinku se blížíme ke konci, ale mě by zajímalo, jestli bys nám mohla dát nějaký takový jednoduchý tip nebo rituál, nějakou prostě práci s hlasem, která je jednoduchá, praktická, kterou si třeba můžou dělat denně, anebo bys nám tady mohla popsat tu práci s tím korkovým puntíkem, který jsi mi tady přinesla, tak jestli třeba můžeš tady to nějak rozvíct ještě. Určitě můžu a ráda. Za mě vlastně práce s hlasem. Takový, když to vemu jako to obecné doporučení, dech. Jako první krok k tomu, jak začít pracovat se svým hlasem, je dech. A za mě umět ho vlastně jako fakt prodlužovat, konkrétně ten jako výdech. Takže záleží na posluchačích. Někde si najít klidně nějaký jako další dechové techniky nad rámec toho, co jsem tady vlastně zmiňovala. U mě by to klidně mohlo být jenom to cvičení, že se vlastně jako nadechnu a pak dlouze vydechnu. To vlastně plně stačí. A když opravdu jako bych měla uvést nějaký to cvičeníčko na tu práci s hlasem, který je pak i jako fakt slyšitelný, tak to je tady s tou pomůckou, s tím korkovým špuntem, kdy vlastně mi se líbí, když to má jako ten přesah, jo. Takže si můžete dát lahvinku vína, korkový špuntík si zachovat do druhého dne, nebo dalšího dne, kdy eventuálně opadne kocovinka. A může to být opravdu jako pomůcka pro lidi, který drmolej, který mluví neuvěřitelně rychle, potřebují vlastně jako zpomalit. Takže si vezmou ten korkový špunt, vloží si ho do úst a zubama ho vlastně secvaknou, držej a mluví.
Tak a já teď z toho popisu přejdu do ukázky, takže vám tady něco s tím korkem i řeknu. Já řeknu komu, že mi bude rozumět, protože to je ta nejúčinnější metoda, nebo nejúčinnější, jako asi nejefektivnější, kterou poznáte sami na sobě a zároveň to uslyší i vaše publikum. Doporučuju ten čpun používat, když se třeba na něco jako připravujete. To znamená, máte nějakou prezentaci a teď si ji jako zkoušíte, jo? Protože ono, něco si v té hlavě jako odříkat je diametrální rozdíl od toho, když to projde tou pusou, takže za mě, já doporučuji svým klientům. Myšlenka, pak to dát na papír, přečíst si to, říct nahlas pak svými slovy, protože potom jsem schopný to jako komunikovat, že jo, zaplnit ty slovy. Tak, teď já už nadměrně slíním, vážím, takže já ten spunt vyndám. Se tady dusím smíchat. Tak. A teď by bylo vlastně jako záhodno se zaposlouchat do toho projevu, do toho mýho projevu a vnímat, co teď slyšíte. Co je vlastně jako jinak, než bylo předtím. Důležitý je pro vás jako posluchače to slyšet. Může se stát, že vlastně jako nic neslyšíte. I to je úplně v pohodě. Prostě je to startovací nějaký můstek pro vás, nějaká informace. Zároveň, když si to vyzkoušíte, tak je vlastně jako potom dobrý vnímat, co to se mnou jako udělalo, kde tu změnu cítím, co třeba i slyším já sama vlastně v tom vlastně. Tak to je takový za mě hravý cvičeníčko, zároveň velmi jako efektivní a přeju příjemnou zábavu. To je hodně prakticky, děkujeme. A bylo super, jak jsi říkala vlastně, že tu praxi, že je super dělat to, že vlastně se rozdecháváš. Takže vlastně je dobrý, že už jenom tím, že třeba cvičíš jogu, tak ty vlastně posiluješ i ten svůj projev a ten hlas. To je za mě taky super, protože já jogu cvičím, lektoruju, takže tohle je takový super vedlejší účinek toho za mě, pro mě. Jo, určitě. A zároveň je dobrý si to vlastně jako i propojovat. Jak už jsem tady zmiňovala, někdy dokážeme vlastně v tom pracovním světě fungovat jinak než v tom osobním, nebo když máme nějakou emoci vyjádřit. Tak podobně to může vlastně jako být i u té jógy, že seš zvyklá ten dech nějakým způsobem používat při té józe, ale ve chvíli, kdy začneš mluvit, tak vlastně ti to může jít trošičku jako jinak. Tak je ale dobrý si to začít uvědomovat, že ten dech je vlastně furt ten samý. Takže pokud to dokážeš vlastně udělat v józe, tak to dokážeš udělat pak i během toho mluvení. Uh-huh. Já chci říct, že někdy tam může být takovejhle jako trouble v tom, že to fakt striktně oddělujeme a v některých prostě odvětvích, jak říkám, nebo částech toho našeho jako života jsme schopni to udělat a v nějaký prostě části to nejde. Tak jenom je dobrý si to uvědomit, že OK, ale tady v tom já to umím, vím, tak to zvládnu. I tady v tom jen je potřeba nějaký trénink, praxe, větší uvědomění, navnímání, všímavost. Jo, já právě pro mě jako práce s hlasem celkově jako vyjadřování a komunikace je velký téma, protože jako fakt to jde až do narození, kdy vlastně já jsem byla přiškrcená na pupeční šňůře. Pak jsem vlastně i v jedný jako šamanský takovým jako rituálu jsem vlastně přišla, proč se to dělo a zase to bylo úplně do minulých životů, to by bylo nadlouho. Každopádně jsem pak byla úplně extrémně překvapená, jako do jakých tónů a hloubek jsem byla schopná vlastně ten hlas posadit během toho, když jsem vlastně lektorovala ty jogy. Protože předtím jsem to neměla a nikdo mě to během toho neučil, ani vlastně v rámci toho certifikátu jsme to tam neměli, jako bylo to takový jako přirozený. Ale já jsem to nějakým způsobem objevila a sama jsem fakt jako byla překvapená a i lidi, co mě třeba znali, tak mi říkali, jako ty, to je neskutečný, do kterého jak se jako dokážeš projevit, že to neznají třeba ode mě. A to mě hrozně překvapilo, no. Takže je dobrý zase potom si to brát i do těch, jako do toho života jako všude a ne jen třeba jako do toho projevu tam. Jo, přesně tak. A je skvělý, že tuhle zkušenost máš a že to sdílíš, protože potom jsou takový ty odvětví toho našeho života, kde vlastně najednou
vnímáš, že jsi sama se sebou, že jsi vlastně jako v napojení na tu svoji duši, že máš pocit, že vlastně stělesňuješ a stvárňuješ to, co si tady na tom světě přišla vlastně jako dělat. A v tu chvíli, protože jsi ve spojení se sebou, tak dochází k tomu, že to tělo vlastně krásně funguje, je v propojení a v tu chvíli vlastně ten hlas, aniž ty bys předtím se to učila, tak vlastně to tam je. A je to o tom, že ty seš sama v sobě, v tom těle, v tom propojení, té přirozenosti. A zase jsme zpátky u těch dětí v tom nějakém raném věku, kdy, když oni si hrajou, jsou vlastně pohlcený v tom, tak jsou schopní být v té naprosté přítomnosti a využívat všechno, co vlastně jako mají k dispozici. A o tom to je vlastně, jak se zase jako vrátit sám k sobě, k tomu, kde mi bylo dobře. Co pro to udělat. Jak vlastně potom i pracovat s tím, když jsem teda někde, kde mi dobře není, a zároveň, ale já jsem ten, který to ovlivní. Tak co s tím můžu vlastně jako dělat? Naučit se pracovat sám se sebou, být spokojený, ať se děje vlastně jako, co se děje. A tím myslím jako spokojený. To je další věc, kterou mě vlastně jako Komala naučila. Je ta vlastně jako spokojenost a nějaký zaujetí, zájem nebo fascinace tím, že vlastně já můžu prožívat jakoukoliv emoci. Takže já můžu být i vlastně jako spokojená a užít si to, že jsem nasraná. To je pak vlastně jako ta esence toho, že já si dokážu užít celý život. A neznamená to, že je to jenom jako procházka růžovým sadem. Ne. Jsem schopná vlastně přijmout, že ten život má všechny odstíny, všechny chutě. A i když se mi to třeba nelíbí, tak i přesto jsem schopná s tím být, žít a vlastně umět se o sebe postarat. To si myslím, že je taková krásná zpráva nakonec. Ale Marti, a mohla bys mi ještě říct, je něco, co ještě plánuješ do budoucna? Nějaký třeba workshopy nebo nějakou knížku, nějaké takovéhle věci? Je tam něco takového? Děkuju, že se ptáš, protože mám pocit, že teď je období, kdy vlastně vůbec nevím. A i to je v pořádku. Jako nevím, jak to uchopit, kam to posunout. A svým způsobem jsem teď vlastně v nějakém tom nastavení, že si říkám, OK, tak uvidíme, co ke mně přijde. A záleží vlastně jako na mě, co s tím budu chtít udělat. A jestli na to kejvnu, nebo nekejvnu, nebo kejvnu a začas to změním, pozměním. Každopádně to gro, který je prostě, jsou individuály. To mi dává, mně samotný to dává jako velký smysl v tom, že vidím vlastně nějakou tu kontinuální práci s těma klientama. Co se týče skupin, tak jsem už odstoupila od toho, jako mít ty veřejní kurzy. Teď naposledy jsem byla vlastně ve spolupráci s Boxem, vzdělávačkou, kdy jsem měla vypsaný termíny u nich a jenom jsem tam přišla to odlektorovat. Tak svým způsobem jsem si uvědomila, že tohle teď není ta cesta, kudy chci jít. Nicméně ty skupinové workshopy dělám, ale je to vyloženě na zakázku. To znamená, že spíš přesně ke mně jako chodí poptávky. Bývá to poptávka vlastně jako od týmů, který spolu pracují. Jsou to obchodáci, měla jsem tam i tlumočnice, který vlastně jako tak nějak vytvořili svoji skupinku a podporovali se. Jsou to lidi, kteří pracují na call centrech, protože tam je ten hlas jako velmi důležitý. A mám teda ještě ty ne individuály, ale online ten kurz a to je opravdu jako ten basic, prostě nějakým způsobem se potkat s těma cvičeníčkama, co to vlastně jako znamená. No, jsem zvědavá, co to přinese, kam se to rozběhne. Každopádně mě baví vlastně jako šířit to téma, co to pro mě ta práce s hlasem je, jak to dělám a co to může mít vlastně jako za přínos a benefit. Takže i do jisté míry ta edukace vlastně té společnosti
o tom, že tady něco takového jako je a že je fajn se tím vlastně zabývat. To je super. Já si myslím, že to děláš super. Děkuji. Ale moc děkuji, že jsi dorazila, ale ještě bych si chtěla zeptat, nebo poslední věc, kterou bych chtěla, aby si sdělila, tak kdyby byla nějaká jediná věta, kterou bys mohla říct každému, jako pošeptat mu to do ucha. Je něco takového? Ať už je to cokoliv. No, je. Měj se víc rád. No to úplně stačí, veď. Ale já si myslím, že to je úplně krásný na závěr. Moc ti děkuju, že jsi dorazila. Pro mě to bylo velkým přínosem a ráda jsem tě poznala, protože my se dneska vidíme poprvé. Přesně tak. A myslím si, že mám další kamarádku, takže děkuju. Děkuju, že jsi dorazila a moc jsem si to s tebou užila. Já děkuju moc za pozvání a já jsem si taky užila. Myslím, že tady jsme vytvořili spolu moc hezký prostor a děkuju za něj. Děkuju za tu možnost to takhle poslat po těch drátech do éteru. Super, děkuju. Děkuju. Děkuju vám za poslech a doufám, že se vám rozhovor líbil a přinesl vám něco nového. Veškeré odkazy najdete dole v popisku tohoto dílu. Moc si vážím i vaší přízně zde na platformě Hero Hero a budu se na vás opět těšit u dalšího dílu podcastu Na divoko. Mějte se krásně.